Proč ale Fizi vydal video, který se jmenuje nejrychlejší limonáda na světě? Co si pod tím mám vůbec jako představit? 4 extrémní experimenty s Fizi drinkem, který byl donedávna všude vyprodaný a proto jsme ho teď vyrobili obrovské množství a naskladnili do každé... Real? Tu se nemůžu dočkat, se vrátím do Česka a první věc, co ochutnám, bude Fizi drink. Večerky! Takže rovnou začínáme prvním experimentem! Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, zoomím, jsme tady postavili tenhle ten nádherný a obří stánek na Fizi drinky. Rovnou se tady za mnou nachází celý chlaďák, který je úplně plný. A dneska půjde o to, že v tomhle stánku odpálíme 1000 raket! Ne! No way! Ne, ale počkej, tak to znamená, že přijdou všechny Fizi drinky, že to není dobrý deal. Tak jsem zvědavý, jestli to ten chlaďák i s těma drinkama přežije. A jako bonus jsme sem dali ještě kamaráda Lojzíka, který je samozřejmě oblečený v merči, chábr, který je chábr. Krásný. Doufám, že se nezničí. No nic, Humi, už jsi připravený? Jo, já jsem připravený, jsou tady všechny Fizi drinky, ale ještě musíme počkat, až se setmí, aby to bylo pěkné. Už ti dávám like, ve videu je Humi, dávám like tam. Je vidět a mezi tím se vrhneme na další experiment, tak jdeme! Pro tenhle experiment jsme si zapůjčili auto s korbou, protože jsme do ní vložili bazén a vylili 1000 Fizi drinků. A za chvíli v nich budou za jízdy plavat kluci, takže... Jak jako plavat? Jdeme na to! Tak lidi, Víťa už leží v našem pojízdném Fizi drink bazénku a měl bych tam jít i já, protože se tam velice těším! Jo, jdeme! To nevypadá, jako by v tom byly Fizi drinky. Tady fakt parádička, můžeš si nabídnout klidně. Kde to točí? Já to nechápu, to vypadá jako krajina někde z Česka, ale jsou tam v šortkách. Kde to točí, vždyť je leden? Ten Fizi drink, anebo můžeš pít rovnou z toho, máme tu zásobu asi na celý rok, to bysme pili fakt dlouho, ale do... Toto nemůže být zároveň půl roku předtočený video. Doufám, že Fizi bude jezdit opatrně, protože to tady bude extrémně cákat, tenhle experiment je fakt hustý a hlavně... No, taky doufám, že nebude extrémně cákat. Ho nikdy neskoušejte a já si myslím, že už můžeme jet, takže Fizi, startu! No výborně lidi, rovnou zapnu motor, no v tom bych se nechtěla koupat, navíc je to dost nehygienický. Sáro, to buď ráda, že si neviděla jiný Fizio videa, kde se koupali v nutolovým bazénku třeba, to... Protože tohle je ještě nic, tohle je nejvíc hygienická věc, co Fizi ve videu kdy udělal. A myslím si, že kluci teď zažijou pořádnou jízdu, takže vyrážíme! Lidi, tohle je fakt... Do not try at home. To p***le! Teď musím vyhodit svých 1000 Fizi drinků. Parádička! Dokonce tady mám tuhletu pistoli plnou Fizi drinků, takže když někdo bude okolo, tak mu můžeme dát ochutnat! To jo, ani na svět! Nebudu moc lehodat! Já si myslím, že můžeme trošku takhle zatáčet volantem, no! Největší Fizi troll. Fizi právě udělal pokčem výraz? Co to dělá s klukama? Tohle to je fakt parádička! Ale musíme se pořádně držet, protože Fizi fakt jezdí jak šílenec, totálně to tady cáká! Hlavně jak se nám nevylejou všechny Fizi drinky, to by byla škoda! Tak co kluci, dobrý? Lidi, trošku si říkám, že bych tam možná byl s klukama, ale no, možná radši nebyl bych mokrej, já si myslím... No to teda byl Fizi, to máš pravdu. Vím, že to můžeme v pohodě nechat na klukách, ale ještě pořádně budeme zatáčet, ať se to hejbe! Wow, lidi, tohle je extrémní, a se nedá ani... GG, chat, kdo z vás by tady olíznul ty Fizi drinky? Normálně jsou všude vyprodaný, nemáte na výběr. Ale říkám si, že ta krajina je tady fakt nádherná, máme tady i krásné... Co mi to seklo? První Sri Lanka, reakce na Fizi, hlavně nefunguje video. Že ta krajina je tady fakt safe. Nádherná, máme tady i krásný výhled a rovnou se čaktáme krásně v bazénku. S klukama to tam úplně skáče, no, docela se bojím, aby tam vůbec nějaký Fizi drinky zůstaly. No, snad se to všechno nevylije ven. Schválně napište dolů do komentářů, jestli už jste ochutnali všechny Fizi drinky. No, představ si, že Mr. Beast, jak pořád bere svoje kamarády na natáčení těch videí, kde žijou ten nejlepší život, tak by na ně udělal prank a natáčel by jedno video s Fizim.
A řekl by jim, hele kluci, dneska točíme, oni nadšení, že je, jo, super, co bude dál, a pozval by je na tohle video. A jaký je vážný? Koupali by se ve fizi drincích. Ty oblíbenější, to by mě zajímalo. Jo, mě taky. Příště třeba naplníme bazének jiným. Třeba tropiklem, tady jo. A dali bychom si tady i nějaký ovoce. Tyhle. Podle mě by neměli tak promoklý trička, kde by tam v té době na sobě měli nejsem milionář merch z bigmerch.cz nebo první odkazu dole v popise. To by si podle mě docela dost pomohli. No lidi, já si říkám, že já si nebudu víc kluky trápit, takže pořádně zabrstíme. Konečně stojíme. Jo. Já si myslím, že to... Proč tam říkají tolik dvojsmyslů? To bylo fakt ústý, ale už jsem úplně vyřízený. Jo, tohle by chtělo další experiment. Pro další experiment jsme si koupili školní automat, který je plný fizi drinku. A pokusíme se do něho dostat bez toho, aniž bychom za to zaplatili. Tak jdeme na to. Tak jo lidi, jak si můžete všimnout, tak už tady mám připravený tenhle školní automat. A je tam fakt hodně fizi drinku. Tak to já nevím, do jaké školy chodil fyzi, ale takhle luxusní automat jsem tam teda neměl. Úplně z toho mám na něj chuť. Ale ještě než začneme, tak jsem vám chtěla říct, ať to hlavně neskoušíte doma, protože i pro nás... Ne, už jsem se ho chystal vykrást. Je to opravdu nebezpečné, proto jsme si vzali tyhle bezpečnostní brejle. A já si myslím, že to můžeme jít zkusit. Ty jo, tak tohle to trošku zafungovalo, ale myslím si, že kluci to zvládnou líp. Tak pojďte kluci. Tak jo lidi, na začátek jsem si sem vzal tenhle záchodový zvon. Tak zkusíme, co to udělá, když stáhnu to sklo. Tak, pořád to tam takhle přilepíme. Co? Nefunguje to. Jo, počkej, pusk tomu pořádnýho chlapa, humíka pro míka. Tak, to, baseballovej míč. Ty vole, normálně. Kdyby humík brumík házel kovovou kouli na Cybertruck při experimentu, tak by to sklo rozby... A jo, počkej, to se vlastně stalo. Nezabral, tak tohle zabere. Jdeme na to. Co? Já to rozmáčím. Palice bude nejlepší. What the fuck? Tu fotku to přišlo, on prostě od někud vytáhl svený kladivo. Ten automat udělal. Jo, fizi drinky budou naše. Ale všude to tady teče. Fizi drinky už praskly. Ne, oni tečou. Ty jo, no výborně kluci, vy jste se tam fakt dostali, tak to děkuju. Ale já si myslím, že stejně by bylo jednodušší, kdybychom si zašli do nejbližší večerky a tam si ho koupili. A to můžete i vy. Tak utíkejte a jděte si ho koupit. A teď už jdeme na další experiment. Jako další jsme vyrobili obrovskou pojízdnou fizi drink Počkej, to udělal Pocket taky. Oni mu to ukradli, já to věděl. Plechovku, na které pošleme Humiho do driveu a uvidíme, jaká bude reakce lidí. Tak jdeme na to. Tak, zastavíme, jsme těsně před drivem, tak pojďme, dáme si něco dobrýho, jedeme dál. Dobrý den, vidíte, co máte vybráno. Dobrý den, já bych poprosil 3 klasický hambáče a 1 velký hranolky, prosím. Ano, nabídnu kečup na hranolky. Ano, může být. Víte, nějaké další čaj? Ne, to je všechno, já mám svoje pití, fizzy drink. Ne, Humi, proč mi to děláš? Dobře, tak poprosím první okénku na zaplacení, děkuju. Dobrá, děkuju vám, já jedu. Dobrý den, děkuju, tady máte za to fizzy drink, děkujeme. Jak tam přijel, vole, na tom růžovém fizzy drinku. No já mám dost. Oni jenom slyšeli ten Humiho hlas a už moc dobře věděli, co je čeká. No jo. Mějte se, svača, jedem! Tak, tenhle experiment byl fakt super a jídlo jsme získali, takže úspěšný. A jdeme rovnou na další. No, proč se to vyjmenuje nejrychlejší limonáda na světě? To jako 10 km v hodině bylo nejrychlejší. Ty vole, lačka je zatím nastavená teda pěkně nízko. A je to tady lidi, tohle hlavně neskoušejte doma ani nikde jinde, je to extrémně nebezpečný a my tady máme tým profíků, takže myslím si, že to můžeme odpálit. 3, 2, 1, tohle jsem tady slyšel včera, když jsem ležel na té posteli. Jo,
Ale přežilo to očividně. Se podívat dovnitř, jestli všechny fyzidrinky přežily, jsem fakt zvědavej. No to já taky. Byla to fakt rána, úplná síla, ty Takový Mr. Beast vyše, tak sorry, Fizi prostě neměl budget $1,000,000 na video, ale měl 1,000,000 Fizi coinů, jako musí si vystačit s tím, co máš. Krásu, no, pěkně to tady smrdí. Koukej na ty díry ve stropě. Cože? Ta reakce, já se poseru. Koukej na ty díry ve stropě. Cože? To Fizio, cože, je tak autentický, to je skvělý. Cože? Ty vole, on to řekl líp jak Czech Cloud, já se poseru, to je prostě, to je alert materiál, to je tak skvělý. Okej, Fizi drinky přežili, tam jenom trošičku ohořelej, ale když vemu tady zprostředka, tak ten je úplně v pohodě. No a co chlaďák? No to je pravda, musíme se na něj podívat. To jo. Chlaďák je trošku špinavej, ale myslím si, že ještě bude fungovat. A no? Vidíš, Fizi drinky jsou úplně v pohodě, tak to je super, to se rovnou napiju. A napít se můžete i vy, můžete si ho koupit v každý večerce. A když si naskenujete QR kód, tak můžete vyhrát třeba PlayStation 5, anebo dovolenou s náma v Dubaji. A já si myslím, že tohle bylo fakt bombastický a že jsme úplně na konci videa. Takže běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, zazvoňte na tlačítko zvanečku a čau! O můj bože! Prosím Fizi, ať můžu jít do Dubaje. Já chci do Dubaje s Fizim, pane bože, to je doslova, to by byl pík mého života. Oh, můj bože, kež by se mé přání naplnilo. Zajímavý video, zase klasicky nejlepší promo na Fizi drink. Každopádně, pokud chcete ale mít nějaký styl, tak můžete zavítat na biggamerch.cz nebo první odkaz dle popise, abyste si pořídili váš nejsem milionář merch. A to je vlastně všechno. Už můžete jít. Zábava skončila.